Dobrý den, dámy a pánové, dovolte dnes zase několik slov k technologické agentuře a k tomu, co je asi nejakutnější, nejaktuálnější v současnosti. Nejen pro mě a mého kolegu Komárka, ale pro celou agenturu. Bude určitě znamenat změnu, pokud se změní vedení, pokud se změní předsednictvo technologické agentury. V příští měsíc končí mandát nás, 2 členů předsednictva technologické agentury, a ucházíme se o tento mandát znova na 2. funkční období. Uvidíme, jak se to povede, záleží to na Radě pro výzkum, vývoj a inovace a na vládě, protože Rada navrhuje členy předsednictva a předsedu technologické agentury a vláda pak jmenuje podle toho návrhu nebo jinak, ale definitivní rozhodnutí je na vládě. Chci říct 2 věci. Jedna je, co se v agentuře povedlo. To nejde vykládat ve videoblogu, to jde najít ve výroční zprávě, na webu Toucher a jinde. Těch věcí je spousta. To, za co jsem hlavně vděčná, je, že jsme vytvořili neuvěřitelný tým silných osobností, většinou lidí mladých nebo mladšího středního věku, kteří jsou v naprosté většině lepší než já. A za svoji zásluhu považuji, že jsem schopna pracovat s lidmi, kteří jsou lepší než já. A to znamená, že i ta organizace pak může dosahovat velkých výsledků, protože ti lidé umí dohromady, pracují společně a pak vlastně pracují k určitému cíli, velmi entuziasticky. Za to jsem jim velice vděčná. To, co bude, no to uvidíme. Ale v každém případě bych ráda ve své práci pokračovala, ovšem v řízení, ve vedení agentury, která je silnou a významnou součástí celého systému podpory výzkumu a vývoje v České republice, má své silné mezinárodní postavení, má své silné postavení mezi poskytovateli podpory výzkumu. Zda se to povede, uvidíme. Já jsem se pokusila dát k širší diskuzi vlastně svoji představu fungování agentury, zveřejnila jsem ji a to, co bych ráda, aby v blízké budoucnosti k čemu aby došlo, tak aby i s technologickou agenturou všichni partneři, uživatelé výsledků výzkumu, ti, kteří dělají výzkum, ti, kteří rozhodují o penězích na výzkum, abychom vedli dialog, abychom vedli spíše diskuzi o tom, kam má směřovat podpora výzkumu v České republice. Protože to je v současnosti jsou to dny a měsíce rozhodující k tomu, co bude. To, co bude, co se stane za několik let, o tom se rozhoduje teď. Proto si myslím, že je velmi důležité, co teď budeme dělat. A nakonec platí a pro technologickou agenturu to platilo vždycky. Kdo, když ne my, a kdy, když ne teď, tak teď.